den. Sportovní program České televize ČT Sport zahrnul během letošní zimy diváky doslova lavinou lyžařských přenosů. A tak ani v podcastovém prostředí nemůžeme a nechceme zůstat pozadu a připravili jsme pro vás novou sérii podcastů z lyžařského a snowboardového prostředí. Snow Focus Podcast. První díl bude samozřejmě zaměřen na blížící se 46. mistrovství světa v alpských disciplínách v italské Cortině d'Ampezzo. Kolik závodů absolvuje Ester Ledecká a jaké má šance na medaily? Jak vysoko může dosáhnout ve slalomu Martina Dubovská? A co čeští muži, kteří letos ještě ve světovém poháru nebodovali? O tom všem se budeme bavit s mými hosty, kterými jsou nejlepší česká slalomářka Martina Dubovská. Martino, ahoj. Ahoj. Trenér Ester Ledecké Tomáš Bank. Ahoj. A lyžařský expert České televize Borek Zakouřil. Borku, i tobě ahoj. Ahoj. U premiérového dílu Snow Focus podcastu vás vítá Tomáš Budka. První téma, Ester Ledecká a její vystoupení na mistrovství světa. Tak Tome, zkus prosím odpovědět hned na tu první otázku. Kolik závodů pojede Ester v Cortině a proč? Tak měla by 3 závody a na dobrým slalomem, což je 4. možný závod, 400 otazník, ale spíš pojedeme 3 závody, kombinace, Super G a CS. A proč? Protože Ester má dneska lednou letošní sezónu, chce jet obě 2 mistrovství světa, jak na snowboardu, tak na lyžích, což naposledy jela před 6 lety. Před 4 lety a chtěla by to zopakovat a tím pádem musí se rychle přesunout na snowboard, aby se stihla připravit. Jsou to tedy 3 starty v těch disciplínách, které jsou na první pohled nejsilnější, když v Zelnu jsme ji viděli ve skvělé formě i v obřím slalomu na 20. příčce. Borku, jak by si ty vnímal ambice Ester Ledecké, třeba s ohledem na ty poslední vystoupení na vrcholných akcích před 2 lety na mistrovství světa v Ohře, tak tam Ester Ledecká byla v lehkém útlumu a tým letos chtěl udělat všechno pro to, aby ten únorový útlum nenastal a ty poslední výsledky naznačují, že se tohle podařilo. Já si myslím, že na čase mít ambice úplně nejvyšší. Jsme přeci jenom o 2 roky dál a Ester úžasně vyzrála. Dneska prostě patří k té světové špičce a to k té velmi úzké. Takže já bych nebyl skromný a očekávám, že se tam pojede o medaile. Jak tohle vnímá Martina? Jak vnímají ostatní čeští lyžaři sílu a to vystupování a ty výsledky Ester Ledecké? Tak si myslím, že Ester je úplně speciálna a každý ju obdivuje za to, co robí a momentálně podává velmi stabilné výkony, stále je top 10, vyhrála, takže klobuk dole. Potkáváte se vy vůbec někdy, někde nějak, disciplínami se úplně míjíte, ale přeci jen máte u jména stejnou vlajku. Akorát jsme se stretli v Lechu na paralelnom obráku a to bylo tak všetko. Ale bylo to super, bylo to super. Bylo to super. Hádám, takých pretekov bude viacej. A čím to bylo super? Tak bola to hlavne nová disciplína. Nikto nevedel, čo od toho čakať. Bolo to také, dalo sa tam zájsť super výsledok, ale nám trošku to nevyšlo, ale myslím si, že budú aj ďalšie preteky, kde určite máme šancu sa tam prepracovať a je to hlavne zábavnejšie aj pre tých ľudí, aj že sme sa tam takto stretli. Takže si myslím, že to má len pozitíva, táto disciplína. No ja som třeba myslel, že to bolo super, že sme mohli spolu sedieť u jednom stolu večere. No to bolo tiež super, veď ja s tým Andrejom tam sama a vy šiesti, to bolo super. Martino, dovedeš si predstaviť, že bys narazila do sítí v rýchlosti 109 km hodine? To si radšej nechcem predstavať. Ja som raz spadla v Super G v žiarkovskej kategórii, od ktorý mám predtým Super G rešpekt, takže preto asi jazdím slalom. Tome, je to skutečně tak, že se vám podařilo lépe než před 2 lety před mistrovstvím světa v Ohře udržet tu závodní pohodu tenčím programem, dobrými starty hned po tom nepříjemném pádu? Vidíš to stejně? No jo, dalo nám to hodně práce, protože samozřejmě měli jsme různé nutkání startovat v Kromplace, v Mariboru, respektive v Kranské hoře a toto nutkání se nám podařilo zaplašit, ale bylo těžké sledovat ty závody v televizi. Ester by strašně ráda závodila, ale myslím si, že se to nakonec, doufám, že se to nakonec projeví pozitivně.
Jak to vnímáš ty? Protože řekl bych, v poslední době jsme nějaké přetížení z hodně nahuštěného programu podle mě viděli u Petry Vlhové a Ester možná něčemu takovému chtěla předejít, i protože Vlhová sice už nemá snowboard, ale má zase víc těch lyžařských závodů, únava tam byla, Ester zase k tomu má ten snowboard, i když třeba ne tolik závodů, tak tréninky tam určitě jsou. Já to vidím v zásadě stejně, protože ta únava během sezóny je veliká a každý se chce soustředit na ten světový šampionát a není to poprvé, dělali to jiné hvězdy, dělal to Tomba, dělali to jiní borci, že si prostě dali pauzu týden a potom byli v top formě, takže úplně v pohodě, pokud star cítí, že potřebuje trošku vysadit, tak je to jediné ta správná cesta. A je Petra Vlhová, Martino, Tomáši, skutečně v posledních závodech, zejména v těch technických disciplínách, unavená? Je to tímhletím dáno, že tam byl viditelný pokles výsledků ve slalomu a v obřím slalomu po novém roce? Já mám rozpravit. Maťa, ty potkáváš na těch slalomech, já nevím, jakým bylo na rozpoložení na těch slalomech, ale zrovna předevčírem jsem, jak jsme čekali na ty přeložené starty, tak jsme tam seděli u jednoho stolu s Gojou a s Petrou, a docela jsme si povídali a Peťa vypadá úplně v pohodě, jako i to baví a já mám takovou teorii, že spíš na ní dolíhá ten boj o velký globus, že to spíš psychicky náročný, když vidí, jak Gizin a Lara Good prostě jdou nahoru a myslím si, že spíš než unava to může být i tento vliv psychický. Ja vôbec nevidím do toho týmu a myslím si, že ten tým vie najlepšie, čo robí a ako je na tom a myslím si, že Petra je veľmi silná a samozrejme nedá sa vyhrať aj z jazda, aj slalom, takže teraz bola druhá v Super G, čo je neskutočný výkon, takže tie disciplíny, to keby vyhrávala každú disciplínu, tak je to úplne niečo neskutočné, ale myslím si, že tá forma stále tam bude, je tam top 3, top 4 stále, takže a tie dievčatá sa sústreďujú na jednu disciplínu, niektoré tie slalomárky na dve, Peťa jazdí všetko, takže to je jasné, že to je náročné, ale myslím si, že teraz patrí medzi tie najlepšie na svete a zvládajú to klobúk dole, ako to zvládajú, perfektne. Máme tady tu prvotní informaci, že se Ester chystá na 3 starty, má podporu a obdiv ostatních českých lyžařů a měla by mít medailové ambice, nebo může je mít a zároveň také o vysílení Petry Vlhové před mistrovstvím světa nemůže být řeč, byť prosakují informace o tom, že by mohla vynechat rychlostní disciplíny a mohla by se soustředit kromě kombinace už jenom na ty technické. Tolik první téma Ester Ledecká a také celkové dění a pojďme se věnovat teď dámě, která je teď v naší společnosti v rámci prvního dílu Snow Focus podcast programu ČT Sport a to je Martina Dubovská. Martina 14 dní nezávodila kvůli problémům se zády. Od Flachau až do 2 závodů v Evropském poháru v Celamze, kde z toho bylo 2x 6. místo. Takže Martino, jednoduchá otázka na úvod. Co záda? Tak není to úplně ideálné, ale snažíme se robit s tím, co jako to je. Chodím na rehabky, k fyzio, teraz už trénujem aj v Jasnej, takže jdeme den za dňom a uvidíme, jako to bude. Vtedy po Flachau jsem musela mať trošku väčšiu pauzu. Takže ten evropský pohár jsem absolvovala s jedným tréninkem, takže se tam asi nedali čekat nějaké zázraky, že já tam nabehnem po jednom tréninku a predbehnem všetky ty děvčata. Ale myslím si, že 2x6. Miesto nebylo zlé. Viem, na čo mám pracovat a důležitá bude ta Cortina a ten slalom bude mať číslo do 15, takže to je úplně super. Takže tam musím být v plnej sile a podat čo najlepší výkon. No a můžeš prozradit, o co tedy jde s těmi zády? Je to něco čerstvého, dlouhodobého? No, já jsem měla podobný problém před 10 rokmi, ale myslím, že jsem ho dost dobře zastabilizovala. A teraz, jako ma seklo v tom Zagrebe, tak jsme to trošku, išla jsem na rezonanciu a tam se ukázalo, že to nemám úplně skvělý ten chrbát, takže mám tam nějaké protruzie, co jako, já to moc nevím opísať odborně. Takže to som si mohla pripraviť. Ale mám tam proste prasknuté to platničkové púzdro a vystrelovalo mi to aj do nohy trošku tá bolesť, čo nebolo úplne príjemné, ale makám na tom, cvičím a snažím sa s tým stále niečo robiť, aby som to mala pevné. Ale není to ideálne, takže po konci sezóny budem s tým musieť nejak ešte viac zapracovať. Teraz na to moc není úplne priestor. My ti samozřejmě budeme moc držet palce. Pánové, 13. místo v hodnocení slalomu světového poháru.
body ve všech odjetých slalomech sezóny světového poháru, na různých kopcích, na různých typech sněhu. To je ve stručnosti charakteristika slalomové sezóny Martiny Dubovské. Borku, bychom měli možnost vidět celou řadu závodů na ČT Sport. Jak na tebe působí tenhle výčet? No, působí to na mě jako skvělá vyrovnaná sezóna, super forma, takže já budu držet palce taky a budem se těšit na další takové výkony. A co jsem se tak bavil s lidma od lyžování, tak je dobrý, že Martině funguje spolupráce s Andrejem a že ten tým si tak nějak sednul a teď on dokáže Martina vlastně zúročit všechno, co se během svého mládí i v rámci rodiny v lyžování naučila. A jsem moc rád, že teď jí máme v českém týmu. Já nevidím, co se změnilo v tréninku, to nevím, ale Martině podle mě pomohlo hodně to, že se první dva závody jeli v levi, kde si asi věří podle toho, jak tam jela tím loni. A myslím si, že ty dva závody strašně pomohly jak v sebevědomí, tak hlavně v tom, že si taky zlepšila startovní číslo. A ono to není jenom o trati, já si myslím, že když tam stojí s těma hvězdama mezi něma, že patří mezi ně, tak i to sebevědomí potom na tom startu je hodně vysoký a prostě s tím nižším startovním číslem ten člověk jede prostě jako, že patří do té světové špičky. Je to tak, Martino? Tak určitě, hlavně vo Flachau, keď jsem šla s tou 16, tak si vravím, že v té trati není nic, že to je neskutečné, to je úplně rozdíl, jako jsem minulý rok jazdila, já nevím, jak jsem mala 40, 50, alebo prostě, no v levi jsem mala 58, ale tam je vždycky skvělá ta trať. Ale normálně na těch svěťákoch to je úplný boj podle mě, hlavně v tom slalome, v obráku. A takže to je úplně perfektné, to štartovné číslo. A určitě nečakám tak dlouho na štartě, idem na prehliadku skorej, všetko so všetkým tak souvisí, by som povedala. Dovedla bys to nějak přirovnat k něčemu, abys to třeba pomohla pochopit i amatérskému lyžaři. Je to prostě tak, že když máš startovní číslo 1, tak je to, jako bys jela první lanovkou po té, co se otevře areál. Když máš 16, tak jedeš, dejme tomu, 10 minut po otevření. A když máš 58, tak je to, jako kdyby si vyrazila lyžovat po obědě? No, podle toho, jaké jsou podmínky, jaká je trať, ale někdy je to fakt jakože boj. To vidno aj na těch pretekoch chlapců s vysokými číslami. Někdy se tam nemají šancu ani dostat, protože ta trať je v takom stave, jako je hlavně, když je teplé počasí, když je to lad, tak se tam vždycky dá zozadu zajít, ale aj tak musíte mít perfektní jazdu, aby si tam vůbec preskočili ty děvčata, co jsou před vami, alebo chlapců. Prostě to číslo je dost zásadné. Martino, ty si něco jiného než slalom, nebo paralelní obří slalom, jela naposledy v prosinci 2019, byl to obří slalom na Far East Cupu. Proč jezdíš jenom slalomy v poslední době? Já bych strašně chtěla jezdit obrák. Celý život škemrám o obrák, ale asi jsem pochopila, že i v mojom věku už prostě celý život se snažím dostat do té 30 slalomy, takže teraz, když jsem se tam konečně dostala, tak by som chcela zúročiť to, na čo mám a jazdiť proste od tú top 10. A aj keby v tom obraku idem, bodujem, tak nejaké 28. miesto by bolo skvelé, že bodujem v obraku, ale v tom obraku si nemyslím, že mám takú šancu ako v tom slalome. Aj keď by som veľmi rada, mala som ísť do tej Kranjskej góry, ale nakoniec po Flachau sme museli ísť domov, lebo to nebolo vôbec dobré. A veľmi rada by som aj štartovala tu v jasnej, ale uvidíme, ako to všetko bude aj s tým chrbtom. A vždycky, ako mne sa vždycky niečo stalo v tom obráku. Buď som spadla, rameno som si, buď, no proste vždycky bol nejaký problém. A ako keby ten pán Božko mi označoval, že mám jazdiť iba ten slalom. Ale stále to chcem ešte skúsiť. A dohodli sme sa, že keď sa tam prepracujem v tom slalome, budem tam mať istú pozíciu, tak začneme jazdiť aj obrák. Ale netrenovala som ten obrák skoro úplně minimálně. Iba čo jsme trénovali na ten paralel a pár tréninků v letě. A vždy, zase, keď jsem mala trénovat obrák aj v letě, tak jsem si zase zlomila palec, tak prostě furt tam byl nějaký problém. A nemám tak kvalitné tréninky aj toho obráku ani jako slalomu, kde idem prostě sebavedomo. Ten obrák je velmi těžká disciplína, si myslím, a hlavně by som tam mala číslo vysoké, nějaký 65, takže to je zase o tom, byť úplne pripravený a nechcem to jazdiť len tak za to, že tam idem. Už chcem podávať nejaký dobrý výkon. Takže v Cortine bez obřáku?
Bohužel, Cortina byl bez obráku, no. Volko, jaký je tvůj pohled na věc? Nebyla by ta větší univerzálnost ku prospěchu věci? No, já si myslím, že hlavně vždycky je čas na to jít od té točivější disciplíny k té rychlejší. Takže já bych počkal bych, až se Martina trošku etabluje v té světové špičce ve slalomu a potom se budeme těšit, že ji uvidíme v obřáku a třeba i v Super G. Nějaké lehčí Super G by si mohla střihnout. To keď mám zjazdového trenéra, to by se mi šiklo. Na to máš? Já už jezdím jenom to slalomy. To já už dávno. Ale co říkáš na to hodnocení? Já myslím, že Martina nám podala krásnou, poměrně zevrubnou analýzu, kde to jako perfektně vysvětlila. Mám k tomu co říct. Jako hodně slalomářek, třeba Petra Vlhová, ta nejdřív bodovala jenom ve slalomu a pak postupně přes obří slalom přešla i k rychlostkám. A dneska je schopná v rychlostkách na bednu, takže nikdy neříkej nikdy. Ale samozřejmě vím ze zkušenosti třeba s bráchou, kdy jsme se snažili jezdit všechno. Je to strašná dřina a strašná, jako je to pekelný se snažit jezdit všechno. A když jsme se pak ke konci kariéry rozhodli jezdit jenom rychlostky, tak to pro nás bylo jako vysvobození. To bylo úplně neskutečná pohoda, jako když člověk prostě odjede závod a pak má třeba 14 dní na přípravu a může třeba na týden domů, jako jo. Takže možná Maťa zažívá i tady takovéhle vysvobození, že si řekla, jezdím slalom a myslím si, že to jako neříkne, nikdy to není úplná pohoda, ale je to taková větší pohoda. No. No to byste mali počuť mojich trénerů. Já bych chtěla pretěkat stále, ale moje tělo asi nie. Tak a pojďme teď, Martino, do toho ostře říznout a být konkrétní. Jaké jsou ambice ve slalomu na mistrovství světa? A tak konkrétně, to asi nebudem rozprávat, aby to... Čo najvyššie určitě. Ale hlavně chcem ísť dve jazdy úplně naplno, tak jako na to mám, či už technicky a čo najrychlejšie a potom... Ako to dopadne, tak už to dopadne, ale chcem podať ten najlepší výkon, aký môžem v ten daný deň, takže asi by som to takto zhodnotila. Dobře, berem to. Ještě v souvislosti se slalomem ještě jedno jméno, které myslím, že je důležité zmínit, a to jméno je Gábina Capová, která předtím, než se v minulé sezóně zranila ve Svatém Mořici, měla taky skvělou sérii 4 závodů ve slalomu světového poháru, kdy dokázala bodovat, ale po zranění a operaci kolene odjela v téhle sezóně pouze 2 starty ve Svěťáku, pak 2 starty na Evropském poháru, zatím bez bodu na FISovém závodě ve Špindlerově Mlýně byla první ve slalomu. Jakou šanci, protože myslím, že jste si, Martino, docela blízké, jak ty vidíš její šance na to, že by mohla být stoprocentně připravena právě na ten slalom na mistrovství světa. Jak to teď je? No, takže ona se vrací po tom zranění. Není to vůbec lehké. Pozrite se na tu Laruku, to jako dlouho se vracela po zranění, takže to musí být určitě nesmírně náročné. Takže je to len na něj, ako a kedy. Myslím, že jej tým vie, čo robí, trénujú a snaží sa pripraviť, ako najlepšie vie. Ja to neviem bohužiaľ zhodnotiť, ako presne bude pripravená, ale určite bude pripravená tak, ako najlepšie vie a veľmi mi tam chýba na tých pretekoch. Takže dúfam, že už čo skoro tam budeme zase spolu. Dobře, díky. Tolik téma slalom žen na mistrovství světa v českém podání především. Téma číslo 3, které jsme nakousli v úvodu našeho prvního dílu Snow Focus podcastu. Čeští muži. V letošní sezóně světového poháru dosud nikdo z českých reprezentantů nebodoval. Ono, upřímně, ani těch jízd, které dokončili do cíle prvního kola, za stolik nebylo. A je to tedy zklamání, nebo je to realita, se kterou je potřeba se smířit? Tak já myslím, že to je jako realita, ale to byla náborka asi teda ta otázka. Ale díky za odpověď. Pojď do toho. Díky, zodpověděl jsi to vlastně za mě. Já bych taky volil tu variantu realita. Prostě tam, mně se zdá, že vlastně nefunguje to, co fungovalo zrovna za tebe, Tome.
prostě ten tým, kdy jste trénovali spolu a jezdili tam vlastně tři kluci ve Svěťáku, to bylo super tehdy, tam byl Bany, byl tam Vrablás, byl tam Filip Trejbal a všichni byli ve Svěťáku, všichni dokázali bodovat. A přestože já jsem tehdy v tom vašem týmu nebyl, protože jsem jezdil rychlostky, tak ale se kluci prostě táhli nahoru a bylo to super. To si myslím, že tam teďkon chybí mezi chlapama a je to takový roztříštěný, oni se tam sice střídají, ale řekl bych, že tam chybí prostě takový nějaký společný týmový duch, který by je posunul. No, tak jo, já si myslím, že ale oni docela dost trénují pohromadě. Těch společných soustředí měli poměrně hodně. Mají fyzioterapeuty, mají všechno, co potřebujou, ale bohužel nemají zaprvé možnost spolu pak závodit, protože nemají vyjetá místa ve Svěťáku. To je první problém, takže jako ta příprava nějak funguje. A druhá věc, že tam nemají teda jasného lídra, co se týče trenérů. Každý má svého trenéra, ale trošku, jak kdyby, není tam ten jasný lídr, který by to nějakým způsobem vedl. A kdo by ho měl určit, toho lídra? No, tak asi, já si myslím, že by asi v této situaci, že by pomohl, kdyby tam byl nějaký zahraniční trenér, který by opravdu měl autoritu všech, jak u trenérů, tak u závodníků. A je to prostě tedy tak, že když se třeba tolik nedaří, tak je potřeba se semknout i v tom individuálním sportu, pustit se do toho lehce týmově a až pak, když se ten závodník zlepší, jako třeba Ester, jako Petra Vlhová, nebo i jako Martina Dubovská, která atakuje desítku, tak pak už je možné si v podstatě z toho sportovního hlediska dovolit osamostatnit se a začít si to řídit podle sebe, protože tam už proběhla nějaká ta cesta? No, u nás to probíhalo trošku jinak. My jsme nebyli jako společný tým, my jsme nejdřív byli jako individualisti, které se pak spojili a vlastně se spojili z nějakých pragmatických důvodů. Jako ten hlavní důvod bylo, nejdřív to teda bylo, protože jsme měli toho šéf-trenéra, tenkrát rakouského trenéra Berta Cobla, tak to nás vlastně na začátku spojilo a rok na to jsme se dohodli, že teda šéf-trenéra spíš nepotřebujeme, že potřebujeme nějakou regeneraci, takže jsme se dohodli na společném fyzioterapeutovi a pak ta spolupráce nějak pokračovala, ale já nevím, co je lepší cesta, jako těžko říct. Já si myslím, že by potřebovali nějakou osobnost, která by tomu dala řád. Já si myslím, teda jestli můžu, já si myslím právě, že ta osobnost si byl ty, Tome, jako ty jsi byl ten, který ten tým tam vlastně tvořil a bylo to daný tým, že vlastně Ondra byl tehdy nejvejš a ty kluci se vlastně dotahovali k němu, ono to prostě takhle bylo. Jestli se tam měli Bernta nebo neměli, myslím Berta Cobla, to prostě byla věc druhá, která vám třeba v ten moment pomohla, ale prostě bylo to o té největší lyžařské osobnosti a tu jste tam představovali prostě vy. Jo, to bylo, ale ten Cobl byl ten impuls. Ten Cobl byl ten impuls a vlastně ten Cobl pak třeba i mýmu bratrovi ukázal, že zase nejsem tak špatný trenér, jak si třeba původně myslel. Jestli rozumíš, že ten Cobl ukázal na to, že to není žádná věda vlastně. Že to, a hlavně, že to děláte dobře i do té doby. No. Martino, jaký je tvůj pohled na věc? Ty taky funguješ sama, máš jenom svého trenéra, ale ty výsledky tam jsou, tak jasně, prostě seš asi na lepší výkonnostní úrovni, než jsou teď Ondra Bern, Krištof Klízl a Honza Zabistřan, ale taky už máš něco za sebou, fungovala jsi někdy v týmu, je to něco, od čeho se může lyžař odpíchnout k těm dobrým výsledkům a pak se osamostatnit, aby byl schopen na tu cestu navázat? Tak ja som úplne od malička nikdy nebola v žiadnom klube ani týme a vždycky som iba škemrala, že chcem byť v klube a chcem byť v týme. Takže, ale ja som vlastne celý život ma trénoval otec a pomáhali mi ľudia, ako sa dalo. Takže neviem, ako funguje ten tým, vôbec si to nejak neviem predstaviť, aj keď som to vždycky chcela, ale teraz som asi prišla konečne na to, že vlastne keď trénujem sama, všetko sa prispôsobí mne, ako ja potrebujem, ako ja chcem, ako ja som unavená, takže zase toto je tá výhoda, že trénuješ sám, ale zase veľakrát som iba sama a je to náročné, takže je to náročné. A neviem, ktorá je tá správna cesta, ale zase záleží aj od tých pretekárov, ako veľmi to chcú, ako sa snažia a
Ja som nikdy nedostala, že tu máš všetko a teraz lyžuj. Takže vždycky som to musela ísť za tým, čo chcem, aj všelijakými možnými spôsobmi. Takže mňa asi pomáhal ten chtič, že tam byť strašne, aj keď to bolo náročné. A prostě zásadní rozdíl podle mě je v tom, že třeba ty nebo někteří další ty výsledky máte a čeští muži je prostě letos nemají. A výsledky jsou hold od toho, že se podle nich hodnotí ten dojem, jaký ten fanoušek nebo i ten sportovec z té sezony nebo z toho daného období prostě má. Ale zase v těch mužoch je to náročné. Ty chlapci těž mají neskutečný level, čo vidno aj na těch pretekoch a s těmi vysokými číslami to prostě fakt není sranda. Takže... Mm-hmm. Ne, to je, ta konkurence je obrovská. Jo. Já teda jsem čekal trošku víc třeba od Zabiho, protože jako to je neskutečný talent. On sama jezdil poslední 4 sezóny, sama byl s Ester v Chile, a takže jsem mohl vidět, jakým způsobem pracuje, jakým způsobem jezdí. Ale to jsme teda v Chile bohužel kvůli covidu nebyli. Ale já prostě už mě pořád ještě věřím a já si myslím, že klidně i na tomto mistrovství se tam může něco zajet, jo, protože v něm to někde je, akorát prostě se má málo možností se prosadit, vůbec startovat ve světovým poháru a vím, sám s Ondrou to trvalo hodně závodu, než poprvé třeba bodoval. A on má vždycky jednu nebo dvě šance a pak jede někdo jiný, protože se pořád musí střídat Dartík s Kitanem a se Zabim, takže takový jsou pravidla, bohužel třeba pro toho Zabiho si myslím, že pak, když má tu jednu šanci, tak je třeba z toho trošku nervózní. No. Tak budeme držet Honzovi Zabistřanovi i Ondrovi Berntovi, Krištofu Krýzlovi na mistrovství světa palce a uzavřeme teď tu kapitolu českých mužů. A poslední, čtvrté téma prvního dílu Snow Focus podcastu je Cortina obecně. Všichni čtyři, jak tady spolu hovoříme, se dříve či později dostaneme do místa konání a pak tam příslušně dlouhou dobu strávíme. Tak těšíte se tam nebo převládají zatím v tuhle chvíli obavy z toho, jak to bude zdravotně přísné, jak to bude zdravotně probíhat a tak dál? Já vždycky jsem vystresovaná z těch testů, aby jsem byla negativna, takže keď přijdem už tam, tak už budem šťastná. No bude to bez diváků, ale stejně přijede asi 600 sportovců. Celkem se očekává, že do Cortiny přijede zhruba 3000 lidí. Tak jaká bezpečnostní opatření čekají na závodníky, členy realizačních týmů, Tomáši? No tak ta covidová procedura je celkem přísná, protože my jsme museli 10 dnů před akreditací dát jeden test, 72 hodin před druhý test a vlastně ještě než nám ty akreditace definitivně dají, tak bude třetí test, rychlotest teda a vlastně každý 3 dny budeme chodit na ten antigenní test, takže z tohoto pohledu by to mělo být bezpečné. Třeba závody v Garmischi ukázaly, že ty bubliny docela fungují a ty testy, protože jsme byli díky tomu, že jsme museli teda před těch 10 dnů předem jít všichni na test, tak to vycházelo v Garmischi pro všechny, takže jsme šli všichni ve stejný den na stejný test a na schůzi druhý den večer řekli, že ani jeden nebyl pozitivní, takže vlastně ta skupina sjezdová je velmi teď čistá a zdá se, že to teda funguje. Martino, jak omezují nebo neomezují život lyžařky ta omezení konkrétně v tvém případě třeba během světového poháru a třeba i v souvislosti s mistrovstvím světa? Tak hlavně ty rúška musíme mít všade. V Rakousku to byly respirátory, či už na vleku, na prehliadke, stále. Takže toto je asi taká jediná věc, čo je taká obmedzujúca a ty ľudia tam prostě nie sú a chýbajú tam, ale myslím, že jsme si všetci zvykli na to, aj keď nikto tým není nadšený, ale myslím, že jsme všetci radi, že můžeme pretekať a tie majstrovstvá budú a už len sa modliť, že aby sme boli stále všetci negatívni a mohli pretekať, no. Cortina hostí mistrovství světa po třetí. Poprvé to bylo v roce 1932, tehdy to bylo druhé mistrovství světa. Pak v roce 1956 společně s olympijskými hrami. A myslím si, že to má to místo takovou obrovskou auru. Už jenom když se řekne Cortina,
tak to má takového úžasného ducha, takový skvělý až mýtický nádech. Borku, jaké to je středisko podle tebe? Je to prostě paráda. Já se tam strašně těším, jak malej kluk. Já jsem se tam těšil vždycky, když jsme tam jezdili závody. Hrozně jsem měl rád tu sjezdovku, na které pojedou dámy, Olympia, Tofana, tam ten průjezd mezi skalama, to je prostě úžasný. A když tam bude svítit sluníčko, jakože určitě bude, tak to bude skvělá reklama na lyžování. A prostě není asi jiný středisko, nebo je málo středisek, které můžou vlastně, které jsou ikoničtější pro sjezdové lyžování a mohly by snad být lepší. Tome, jak sedí Cortina Ester? No tak už jsme byli jednou, a bylo to v té sezóně v podstatě těsně před tím mistrovstvím světa, o kterém jsme už mluvili, jak měla Ester lehký útlum a bylo to vlastně, tam se stal ten první pád, který pak zahájil tu sérii pádů, kvůli kterým Ester pak třeba jezdila trošičku opatrněji na poslední mistrovství hore. Spadla tam v druhém tréninku a nakonec ještě teda dokázala v závodech být na 8. místě, takže a tu sezónu to bylo vlastně úplně nejlepší umístění Esteřino ve světovém poháru, takže z tohoto pohledu by se zdálo, že by to mohlo vyhovovat. Nikdy jindy tam nebyla, nebyla tam nikdy v té nejlepší formě, takže uvidíme, ale naštěstí teda tenkrát byly dva tréninky a dva závody plus Super G, takže těch míst tam bylo relativně dost a myslím si, že i máme tím pádem docela dost materiálu, který můžeme rozebírat a udělat podle něho plán. Mm-hmm. Martino, ty jsi podle stránek Mezinárodní lyžařské federace v Cortině nikdy nezávodila? Nie, vůbec. A já jsem si od Talianu zjistěvala, jaký je tam kopec na ten slalom, takže je strmý, nějaké tam vonky a rovina, takže bude to, myslím si, že náročnější kopec, ale já se tam velmi těším. My se tam taky všichni těšíme. A poslední otázka společná pro všechny tři. Na jaké souboje v rámci 46. mistrovství světa se nejvíc těšíte? Martina. Na moje. Ale nie všeobecne na tie preteky úplne, ja sa veľmi teším. Aj na ten paralel, na slalom, na všetko. Tomáš? Tak ja nevím, jestli sa na ktorý souboj se teším nejvíc. Ja se teším na to, až to bude mne zdárne, ve zdraví a úspešne za sebou. No a Borek? Já se těším na rychlostní disciplíny, těším se na sjezd, samozřejmě na sjezd žen, protože tu sjezdovku mám hrozně rád a těším se na sjezd chlapů, protože ta sjezdovka, která se jede v chlapském sjezdu, ta se nejezdila, když jsem tam tehdy závodil, tak jsem hodně zvědavý. Dobře, já jsem taky hodně zvědavý a jsem zvědavý, jak se uchytí Snow Focus podcast, nový podcastový počin sportovního programu České televize, programu ČT Sport, jehož první díl v tuhle chvíli končí. Děkuju moc za účast vám všem třem. Martina Dubovská, nejlepší česká slalomářka. Martino, díky. Ahojte, děkujem. Trenér Ester Ledecké, Tomáš Bank, Tome, i tobě, díky za tvé názory. Já taky děkuju, naschle, čau. No a Borek znovu splnil svoji roli lyžařského experta. I tobě, Borku, díky za účast v prvním díle Snow Focus podcastu. Díky, Tomáši. No a vám všem ještě na závěr poslední připomenutí, že mistrovství světa v Cortině v alpských disciplínách bude mít samozřejmě obrovský prostor ve vysílání sportovního programu České televize. První přímý přenos začíná už v pondělí 8. února a odstartujeme hodně z ostra kombinací žen, do které se zapojí právě také Ester Ledecká. Všechno to vyvrcholí mužským slalomem v neděli 21. února. A v tomto rozmezí neustále samé nejlepší alpské lyžování v České televizi. Tak se dívejte a díky za pozornost, kterou jste věnovali tomuto podcastu. Od mikrofonu se loučí Tomáš Budka. Hezký den.